Jeden z vrcholných večerů letošní Smetanovy Litomyšle patřil 13. symfonii Dmitrije Šostakoviče Babí jar. Skladba byla uvedena jako vzpomínka na 34 tisíc židovských obětí masakru spáchaného nacisty před 70 lety v rokli Babí jar u Kyjeva. Patronem koncertu se stala Česká televize. Záznam festivalového večera se bude vysílat koncem září. Živě z Litomyšle koncert přenášel 29. června Český rozhlas. V naší reportáži nyní uvidíte záběry z příprav, ze zkoušky a z běžnému divákovi většinou nepřístupného zákulisí tvorby České televize. Musím říci, že vždy, když jednáme s Českým rozhlasem a Českou televizí o tom, zdali některý z projektů zaujme dramaturgy těchto médií, je to poměrně dlouhá rozprava. A měl jsem radost, že jsme hned nalezli odezvu, že i dramaturgy Českého rozhlasu, České televize došlo to, že to bude mimořádné provedení. Budou horný, horný, dvojka, teď, široji, teď. Zvony, myslíte, že bychom vás mohli placírovat tady dopředu za první? Televize se rozhodla, že natočí k dnešnímu koncertu i záběry právě v tom autentickém místě a že pořad bude vysílán při příležitosti 70. výročí této tragédie. Já se domnívám, že je to velmi prozřetelný čin a že jej televizní diváci ocení. Vlastitelí svej zemlí, komandovali paradami, na jumorom, nemohli. Šostakovičova 13. symfonie Babí jar zhudebňuje stejnojmenou báseň autora Jevgenije Jevtušenka. V díle básník při pohledu na místo, kde se tragédie odehrála, rozjímá nad osudem 10 000 obětí, mužů, žen a dětí. Skladba je psána jako dialog vypravěče, solisty a sboru s doprovodem symfonického orchestru. Těchto tří rolí se ujali Petr Mikuláš, Český filharmonický sbor Brno a Symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK. Všechno. Zelené trojka. Flety. Žestě. Žeště, poli, žestě můžeš.
vás, 85, 85, 85. To musí být takhle, tam sedíte a to můžete večer potom. To nepřijímám tady tohle. Třetí horna, kde jste? Prosím vás, to potom Františku, řekněte mu, jak to má troubit. Musíme přesunout ty zvony tady sem za první housle, prosím vás. O tom víte, jo? A to bude dobrý. Na festivalový koncert přijalo do Litomyšle několik významných hostů. Například velvyslanec Francie či Švýcarska, ale také velvyslanec státu Izrael. Právě on ve svém projevu připomněl kyjevskou tragédii. Therefore the most apt commemoration is indeed by the poem written by Yevtushenko and Shostakovich's music composed on the basis of that poem. So powerful was the music that even the ever alert Soviet authorities, intent on diminishing the meaning of the massacre of the Kiev Jewish community, could not suppress it. Our respect to the victims, decades later, is by remembering and telling their story the way are we doing it today. Ještě než na program přišla symfonie Babí jar, zaznělo na druhém nádvoří zámku v Litomyšli dílo Pták ohnivák, jehož autorem je Igor Stravinský. Budu myslet na ty oběti určitě, ale abstraktně, protože to vůbec neumíme představit, ale budu myslet na tu hrůzu. A budu myslet taky na Jevtušenka a na Šostakoviče, protože to je ten dvojí horor 20. století, protože ještě tato symfonie vznikala za Stalina a ještě byl problém s jím uvedením a ještě byl problém politický a ještě v Rusku byly gulagy a řádil ještě úplně jiný teror. Takže vlastně musíme si uvědomit, že ten Babí jar bohužel asi dneska vyspívá dvojí hrůzu, to znamená hrůzu toho masakru a vlastně ale i té nesvobody, ve které vznikl. Nevadí to tolik, že to není tak strašně moc připomínané, ale jsou právě chvíle, kdy připomenout si to je velmi správné i ozdravné. Mimo jiné proto, abychom si uvědomili, že žijeme dneska v docela dobré době, že všechny naše problémy jsou ničím proti tomu, jaké byly problémy před 60-70 lety. Tahle symfonie se moc často nehraje, právě protože je tak složitá z obou stran toho spektra, od muzikantského pohledu až po ten posluchačský. A to, že jsme to dnes uvedli, já považuji asi za vůbec největší počin letošní Smetanovy Litomyšle. Můžeme hrát Turandot, můžeme hrát Dalibora, můžeme hrát Pastorkyňu, ale takováhle díla nás posouvají dál i posluchače, přestože nebylo zcela vyprodáno, jsem nesmírně spokojený a šťastný, že jsme to udělali.